Tak jo, já vás vítám u tohoto spontánního videa. Dneska jsem měl původně v plánu, že půjdu okrást děsivou kostru, no ale plány se změnily, protože děsivá kostra mi napsala, že se sejdeme na tomto místě a že se chce co nejrychleji odhalit. No a dobře, já jsem si říkal, že hurá, konečně se děsivá kostra odhalí a že sem teda pojedu. Napsal jsem jí, ať mi řekne, kde tohleto místo je, ona mi to napsala. No a tak jsem tady a tady někde jí musím najít. Ještě úplně nevím, kde to bude, ale bojím se, že tady na mě někde vyleze, buď tady z tohoto křoví, nebo tady od někud, protože tady je fakt hodně míst, kde by mě mohla překvapit, nebo že vyleze třeba i tady z dvory, já fakt nevím, nebo že tady bude třeba schovaná pod mostem, já fakt netuším. Můžeme se tady takhle společně mrknout, takhle tady obří pole, no a tady to úplně nevypadá, že by někde měla být. Tak já se tady různě porozhlínu a ukážu vám, jak to tady vůbec vypadá. Jako je to tady fakt nebezpečný na každém kroku, protože tady všude je voda, tady je to strašně jako vlastně dá se říct jako vysoko ta voda, až se bojím, abych někde nespadnul. A tady, pokud bych někde blbě šlápnul, už můžu být tamhle někde ve vodě a můžu plout někam klidně do Berouna. Každopádně tady ta voda je fakt strašně vysoko. Tady na tu zíčku bych teoreticky mohl vylíst a mohl bych se jít podívat tamhle někam, třeba tadyhle někam dozadu, jestli tam někde není, protože tam je velký houští a možná, že by tam někde mohla být, ale bojím se, abych z toho nespadl. Takže tam radši nepůjdu a zkusím tady na ní někde počkat a zkusím ji ještě teda najít. Schválně můžete si zkusit tipnout, kolik může být nebo jak může být hluboká tahle ta voda, nebo já ani nevím, jestli to je nějaká řeka nebo něco. Každopádně já bych tipnul klidně i 2-3 metry, protože tohleto opravdu vypadá hodně hluboce a myslím si, že kdyby byly nějaký povodně, tak to tady úplně přeteče, když ono by to asi tolik nevadilo, protože tady všude kolem jsou louky nebo pole. Jak si můžete všimnout, tak touhle dlouhatanánskou cestou jsem přišel. Je to asi 2 km od parkování, to víte, radši jsem sem přijel s nějakým doprovodem, kdyby se něco dělo. Doprovod je někde kilometr tamhle. Tamhle je takovej most a tam se takhle přes něj jde a tamhle někde my parkujeme. Je to zhruba 2 km a je to fakt celkem daleko. No a můj doprovod je někde 2 km, takže se tady sám celkem bojím, protože tady všude jsou různý houšti. Je tady takovejhle most, když jsem na něm před chvílí stál, tak jsem se docela bál, aby to jako se nepropadlo, protože tady tyhle ty dřeva ve prostřed už vypadají, že jsou jako nově dodělaný, protože už asi jako nefungovaly ty starý, nebo se to tady třeba propadlo. Takže paní tenhle ten obří proud, pak jsou tady tyhle ty různý houští. Jo, a tohle to houští, tohle mě asi děsí úplně nejvíc. Takhle tady začíná a takhle se táhne, až někam takhle sem a je to fakt dost děsivý. Dle mého lidi děsivá kostra tušila, že ji dneska chci jít okrást, protože jak už jsem říkal, tak jsem ji dneska chtěl původně okrást a jít k ní domů. Nevěděl jsem, jestli bude doma nebo nebude. Každopádně ona to asi nějak tušila a proto vymyslela nějakou takovou, dá se říct, asi hru. Každopádně už by jako mohla přijít, už tady čekám hodinu a půl a ona furt jako nikde, jo. A myslím si opravdu, že nechtěla, abych ji okrát, což je docela jakoby fikaný a chytrý a udělala to velmi dobře. Každopádně doufám, že teda aspoň přijde, protože mě fakt zajímá, kdo pod maskou je. A myslím si, že to bude asi někdo z mých jako kamarádů, protože nevím, jako kdyby zjistil ta děsivá kostra, jako kde bydlím, jen tak by si to jako vytucala jako z prstu, kde bydlím, nebo fakt netuším. Každopádně, pokud se na takovýhle typ videí líbí, tak dávejte lajky, ať vím, že vás tohle to baví. Můžete tady dát klidně, dejte tady, víte co, dejte tady 50 lajků a já pak vymyslím, co za to bude, nebo snad to nějak bude, musím se pak samozřejmě ještě domluvit s děsivou kostrou. Každopádně lidi, jako bejte tady třeba v noci, tak se tady extrémně bojím. Teď jsem od tamhle tuď slyšel nějaký dost jako děsivý zvuky a ohlížím se tady všude kolem, jako jestli tady někdo není, protože jsem se začal docela dost bát a myslím si, že možná za chvilku začnu utíkat. Jenom se bojím, aby tady na mě nevykoukla buď děsivá kostra, anebo tady na mě nevykouknul nějaký clown Chingo, který byl vlastně v prvním videu, kde ho jakoby děsivá kostra představovala. To bych fakt nechtěla, toho clowna Chinga se bojím, protože jakoby vlastně nevím, co on dokáže. Jo, děsivý kostry se celkem taky bojím, protože taky úplně nevím, co dokáže, ale zase vím, že by mě asi ani jako neublížila, jo, ale toho clowna Chinga jsem ještě jako nikdy neviděl. Každopádně lidi, když si to tak řekneme, tak tady to je celkem hezká krajina, jenže jsou tady všude ty houští. A kdybych sem šel jen tak jako na výlet, nebo jel jen tak na výlet, tak jako by to byla krásná krajina, hezky bych se tady prošel, možná bych si udělal nějakou vtečku na Instagram nebo takhle a prostě bylo by to OK. Ale jakmile vím, že tady má být někde děsivá kostra, tak úplně nejsem svůj. Jako teďka jsem asi půl hodiny nenatáčel a dost mě to jako přestalo bavit, jo. Momentálně je 10:30 ráno, jakoby dopoledne dá se říct. Já jsem tady už jakoby vlastně dá se říct asi od 8:30 ráno. No a už mě to dost přestává bavit, protože děsivá kostra tady furt není, jo. Já docela mám o ní strach, že se jí něco stalo, jo. Protože jako tohle to není fakt normální. Možná, že opravdu věděla, že jí chci jít jako okrást, tak tohle to naplánovala, ani sem nepřijde, jo. Každopádně napsala mi, že se chce odhalit, jo. Já mám tady možná dáme nějaký screenshot, ale jako mohlo by se docela odhalit, už by to jako chtělo.
Je to tady celkem dost zajímavá krajina. Tady teče jedna voda, nad ní je takovejhle most a tady teče druhá voda. Každopádně je to tady fakt zajímavý a už mě to, dámy a pánové, přestalo opravdu bavit. Takže jdu zavolat na děsivou kostru, docela se bavím, aby tady nevelez někdo jiný, jako? Ale snad jakoby na to uslyší děsivá kostra a ne někdo jiný. OK, teďka jsem naboural do nějaký pavuč, nebo něco prostě na mě vlítlo, je to tady fakt jako takový divný. Každopádně jdeme na nic zavolat, počkejte. Já se trošku musím nadechnout, protože se to celkem bojím, je to takový docela jako pro mě jakoby úplně nerad zvu někde na veřejnosti, jak jdeme na to. Děsivá kostro! Já se strašně bojím, jako fakt to je hrozně nepříjemný. A já si myslím, že sem ani jako nepřijde, jo, lidi, je to fakt jako docela takový děsivý, jo. Takže chvilku ještě počkám a pak už se na to asi vykašlu. OK lidi, čekal jsem tady další půl hodinu a děsivá kostra nepřišla, psal jsem jí, ona neodpovídá. Takže já na to prostě kašlu, vzdávám to, půjdu sem možná příště a fakt snad jako doufám, že už tady třeba příště bude, protože dneska tady prostě není a já už tady hledat nebudu. Tady jsem se všude koukal, šel jsem až někam tamhle úplně dozadu na tom poli, nikde tady prostě není a mě to fakt nebaví. I tady tohleto jsem přelez, to jsem radši netočil, kameru jsem si nechal tadyhle takhle položenou na lavičce, protože to bylo fakt jako hodně nebezpečný, naštěstí jsem teda nespadnul. No a přelez jsem tamhle, tamhle jsem takhle prohledal, nikde tam nebyla, tadyhle jsem taky šel, tamhle jsem to taky prohledal, nikde tam prostě nebyla, jsou tady všude kolem pole, prostě tady nikde není, kašlu na to, omlouvám se a jdu domů. Mějte se hezky, dejte like, dejte mi odběr, ať máme 1000 do konce roku a ahoj.